Čau. Na začátek bych chtěl poprosit o like a odběr někde tady dole. Tebe to nic nestojí a mě to pomůže. Díky moc, vážím si toho. Uteklo to jak týden před výplatou a blíží se nám další Clash of the Stars. Kdo to sleduje, tak víte, že 8. gala večer proběhne v Ostravě, konkrétně 22. června v Ostrava aréně. Zápasníky známe, teď probíhají nějaký Before the Clash. Některý jsou fakt hodně cringe, některý trochu míň, ale klasicky co Before, to bizár. Mně se třeba hrozně líbil ten, jak tam byl Novby a hned prostě řekl, že předtím, než tam šel, tak stáhl celou plácačku rumu, nebo čeho, vodky možná. Skvělý, prostě lidi tam chodí ožralí, některý pod vlivem jinačích látek, ale je to prostě show. Mě to prostě baví a sleduju to. Už před nějakou dobou jsme si představili člověka, který si říká Lucky 7 TV. Kdo neviděl video, tohle, jděte se mrknout. Lucky docela pravidelně rozjíždí beefy na svých Insta Stories, kde nadává a vyzývá lidi do kleše. Na úvodní tiskovce k 8. gala večeru Clash vyzýval Láďu Kadlece, a.k.a. Vláďa Videos. Ten se nějak nevyjádřil, ale to bylo všem asi úplně jasný, ne? Jakože Lucky vyzývá profíka, chápeš? A to nemohl myslet ani vážně snad. No, to je jedno. Lucky pak začal hodně aktivně vyzývat Maxe Greena, kterýho už všichni známe z předchozích gala večerů Clash, kde zápasil. A u tady tohohle z toho já jsem se musel zastavit, protože některé ty Luckyho výzvy, víceméně všechny, jsou takový zvláštní. My se mrkneme na pár Luckyho stories. Maxi, tak si vyjádřit. Víš, že znamená mlčení souhlas. Už se těším, ty Notore Spajzlu pražský. Tohle si zapamatujte. Notore Spajzlu pražský. Ten je tady označený samozřejmě Max Green, Speaker, Clash, Lesy. A tvá mína mě může Max políbit shots. Shots? Co je shots? Trapka jako ty. Nice. Mně se hrozně líbí, že Lucky se tam do něho obouvá, že to je Notor Spajzlu. My se teďkon smrkneme na Luckyho storíčka. Maxi, mě tvoje kesy obsahuje fakt nezajímavou, kámo. Co to mluvíš, tak už si kámo těším do Ostravy. Kámo, až tě uvidím, kámo, tak ti vypnu na jedničku, ty b***te, vole. Aj, kámo, aj sekundu si kámo mě nestaví. Hej, tak se bojí, těžko počváraný. Já to udělám, kámo. Panelákovýho. Ty b***te, vole, ty b***no ty b***. Kámo, já to budu muset pípat jak úplnej. Mně se hrozně líbí, že prostě Lucky mu nadává za to, že to je Notor, za to, že chlastá a natáčí storíčka evidentně v nějaké hospodě a je úplně na plech, že mu je sotva rozumět. Jakože prostě jakože toto nemůžou myslet vážně, jako to je bizár, kámo. Maxi, vole, ty dostáváš, kámo, za loužku, víš co mám tady? Tečko od loužky. Ty dostáváš, ty fasuješ. Za laduš. Kámo, tvoje mína, kámo, a jde do p***. To tvoje mína, kámo, ať vole, ti blíže, kámo, a kámo, a zase do p***. Lucky. Ne, to je moc, vole. Ty. Ale prostě, vole, a jde prostě do p***, chápeš to? Mína je prostě špína a zdár prostě. Lauška lepší, lauška bolnice pořádná. Kámo, z toho města, kde jsem bydlel já, prostě takhle svaly, víš svaly? Tak to říkám, kámo, na tebe. Blbečku, znamečku, vole. Neskuš na mě ty tvoje čáry máry, podkočáry, vole. No uděláš, kámo, nebo uděláte piču paneláku, vole. Blbečku, to pe. Co tohle má dejt? Kámo.
Já nevím, jakože mně bylo jasný, že prostě lidi jako je Lucky 7 TV, jako je Max Green a tady tyhle, že prostě Clash asi nebudou brát úplně vážně, že tam jdou prostě převážně proto, aby se zviditelnili a dostali z toho nějaký love. Max Green už tam několik zápasů měl, ale teď koncně přijde, že už se prostě začíná chovat jakože trošičku nějak jako profesionálně, když to tak řeknu. Ale tohle kámo, co tohle je, to je prostě extrém. Kámo, takhle prostě uvědom si, že jestli budeš dělat takovýhle videa, takovýhle výzvy, tak jakože lidi tě budou nesnášet. Prostě ty chceš, aby ti fandili snad, ne, v tom Clashi. Kámo. A nebo je ti úplně jedno, že se ti bude smát celý internet, že se ti bude smát celý YouTube a budeš dostávat bídu prostě jak na YouTube, na svým, tak na Instagramu a všude. To je ti jedno? Jakože já bych přemýšlel bych trochu toho, jenom nevím. Lucky. Já ti povím zásadní jedinou věc. Tady máš kam další. Tohle to za mě bylo jediný úplně v pohodě video snad. Max Green. Ach jo, já nevím. Jakože jasně, že Clash je prostě o bizáru, jo. Ale co je moc, to je moc. Tady jakože týpci asi prostě hrajou taky na to, že je špatná reklama, je taky reklama. OK. Neba si kamo? Brno do huby, hej. Ty šašku, ty spážené, ty slavisto, ty šašku, pošvaraný, ty Spanákovi, ty Max Greene, ty postižený, vole, ty člověče, kam nezlob se, vole. No, fakt se nezlob, vole. Hej. Stej by tam na to vyhrál blbečku. Že moc živím, tomu. Já z toho hraje, kurva, i šachy, a i dámu, všechno, vole, a i kam prší, vole. Já jsem od tebe, vole. Takže ti říkám na rovnu, schytáš na rovnu, bomby. Ty pražský čláku, ty spátěné nebo slavesto, to mi je úplně jedno, vy jste všichni, vole, pražský chápeš to? Hej kámo, natáčet Insta Stories, když seš úplně nasračký, nedělá nikdy dobrotu, nikdy dobrotu. A ještě, když prostě se snažíš nanominovat do Clash of the Stars a mít tam zápas. Jakože ty vole, Lucky, panebože, prober se trochu. Haha, kámo, myslíš, že kámo speaker se bude zaobírat tebou? Ty kámo, to ty jsi úplně na jiný, úplně levelu, blbče. Kámo, pojď do mě, hej, tu přepostižený. Hej, ty pražský na se hraješ. Než úplně namyšlený, hraješ se na namyšlený, jo. Maximálně jsi ten domyšlený, který domyšlí věci možná ve snu. Kámo, zahrab se, kámo, odkud jsi přišel. Kámo, a neber si lajušku, berošku do huby. Ty mino špino. Laduška musí být hrdá, že má takovýhleho podporovatele a fanouška. Pane bože. Mě prostě strašně na tom všem zaráží to, že Lucky 7 Maxovi říká, že je to prostě alkoholik a potom vidíš tady tohle, ale hnedka potom prostě, chápeš? On to musel psát ještě, když byl prostě na plech, že je Max Green alkoholik a potom natáčí tady tohle. To je úlet. Jakože jasně, že i Max Green chlastá, že jo, třeba v přípravě prostě, nebo možná ne úplně v přípravě, ale mezi prostě přípravou a zápasem a takhle prostě ve svým volnu chlastá, jo, ale netočí prostě takovýhle storíčka prostě, si myslím teda aspoň, ne, jakože nevyzývá lidi, když je prostě na plech, kámo. To, jakože to, co je tohle? Mně je úplně
že vyzerá jako speakera toho šampóna jako zápasu. Ten šampón dostane nepřijme. Protože kámo, nechce kámo ubližuje který je trošku jinde, chápeš? A to asi to ve hlavě nepochopí prostě. Jo, bylo mi to něco jiného, kdybych kámo ho vyzval já, vole. Úplně nezabav veřejně. Že Jiro speaker, pojď, ty pojď. Kámo jo, my se asi úrovni jak speaker. Já jo, vole, ale ty ne. Jsi jinde, chápeš. Jako já se očividně se vidím s ním na fightu. Jako proč ne? Jdeme dál, vole, no a co, proč ne? Ale ty ne, prostě s ním nemůžeš. Ale ty s ním nemůžeš, vole. Tohle z toho mě normálně fyzicky bolí. Tohle z toho vidět. Kámo, já ti nevím. Šišlavá hlavo, pravdu je těžký přiznat to, že jsi největší alkoholik. To psal taky Lucky, jo? To psal taky Lucky, označil tady Maxe Greena a Clash of the Stars. Tyhle, mě by strašně zajímalo, na co si v tu chviličku myslel, když si točil tyhle Insta Stories. Ty vole, to je prostě úlet. Jakože jasně, Max má nějakou vadu řeči taky, ale ty sám ráčkuješ, nejde ti tady v těch storíčkách prostě rozumět, protože seš úplně prostě na hnůj a budeš se mu tady prostě smát, že šišle a ještě za to, že chlastá. Nehledě na to, že na předchozím Instastoríčku, co jsme si pouštili teďkonc, vyzýváš, nebo si mluvil o tom, že by si šel do klece s Kubou Jirou. Kámo, neměl jsi ještě ani jeden zápas. O Jirovi si tam nemluvil úplně jakože hezky, ale ty se chceš dostat k ním do organizace. Ty mu nemůžeš nadávat, ty vole, teďka prostě, když se k ním chceš dostat, chápeš? Kámo, mě by strašně zajímalo, co má tady ten člověk v hlavě. Fakt, extrémně. Protože to je prostě úlet. Jakože Lucky se snaží zuby nechty, aby se tam dostal, ale zatím nevíme, co na to Jíra anebo Tomáš Lesy. Třeba si něco dozvíme 22. června na gala večeru. Třeba se tam něco oznámí, už uvidíme. Mě tak napadlo, jestli byste chtěli, že by jsem si Luckyho Sevna pozval zase semka, on už tu byl jednou, jenom tak jakože na chvíli, ale že bychom si tady sedli s ním nějak díl, hodil bych sem do komunity příspěvek, po který byste mohli psát otázky, vy, a ty otázky bych mu já tady potom pokládal. Já tam ten příspěvek do té komunity hodím asi hnedka, ať to trošičku rozhejbem, ať to neodkládám na potom. Takže si myslím, že by to mohlo být zajímavý. Dejte mi vědět dolů do komentářů a klidně tohle video sdílejte, jak se to k němu dostane. Klasický like, odběr a u dalšího videa. Čau.